Vážení posluchači, než se pustíme do rozhovoru s naším hostem, mám pro vás jeden zajímavý tip. Ať jste amatérský sportovec nebo profesionál a chcete rozvíjet své podnikání, podívejte se na stránku sportapodnikání.cz. Najdete zde možnost zaregistrovat se do uzavřené komunity sportovců, kde najdete vzájemnou inspiraci, vzdělání, zpětnou vazbu od ostatních podnikajících sportovců a mentorů, kteří vám pomohou s rozšířením nebo s rozjezdem vašeho podnikání. A nyní už se pojďme pustit do rozhovoru s naším hostem. Vážení posluchači, a vítám vás u dalšího dílu podcastu Sport a podnikání. Jsem Hanka Kučerová, zakladatelka projektu Sport a podnikání. A dnes si budeme povídat o podnikatelské cestě a spolumajitele společnosti Creative Handles s Ondrou Langem. Ahoj, Ondro. Ahoj, Hani. Jsem moc ráda, že jsi dorazil. Um, vaše společnost Creative Handles se zabývá vývojem aplikací a webu, a zároveň seš uh, fotbalista, který měl ambice uh, se fotbalem živit. A dneska se budeme povídat, povídat o tom, vlastně, jak se vůbec k podnikání dostal a jak si dokázal vůbec skloubit třeba studium, sport a podnikání. No ale ta první otázka bude taková do uh, tvojí historie, ty už jsi vlastně v 18 letech uh, podnikal, mm, co tě k tomu vedlo? Úplně přesně nevím, bylo to asi touha dělat něco, něco navíc, něco, něco jiného, než uh, dělali moji vztrdeníci. Já jsem vlastně, mi nic nechybělo, já jsem studoval Gimple, hrál jsem fotbal, uh, Fotbal jsem si začal lehce něco přivydělávat a zdálo se mi pořád, že mám hodně času. Tak jsem se koukal kolem sebe, vymýšlel jsem různé věci, a najednou taťka vlastně měl firmu, kde prodával dveře, tak mi nabídli, že si nechci prodávat jeho jeden produkt. No. A tím to, tím to tak nějak celé začalo. A jaký to pro tebe bylo uh, jít prodávat? Jaký byl třeba ten tvůj první zákazník? No, pro mě to bylo jednoduché, protože já jsem nemusel jako opravdu prodávat. Vlastně to byl rok 2008, kdy jsem založil e-shop a najednou jsem zjistil, že na internetu nikdo neprodává, neprodává kliky ke dveřím, že vlastně já jsem jediný a opravdu, i přestože se mi kamarádi smáli, říkali mi klikář a tak dále, tak se mi povedlo prostě něco prodat přes Aukro a potom přes, přes ten první e-shop a vlastně šlo to de facto samo. To, co fungovalo předtím, tak teď už samozřejmě nefunguje, ale v té době mi to přišlo strašně jednoduché. A jak ti napadlo prodávat přes internet? Internet mě asi fascinoval. Vždycky, už jenom to, že jsem se dokázal doma, když jsem byl mladší, někam připojit, tím vytáčeným připojením, ještě co si pamatuju, tak potom, když už jako se to trochu rozšířilo, Uh, tak se mi zdály zajímavé příběhy některých podnikatelů na internetu ještě z Ameriky, což bylo z toho zlatého boomu uh, internetu a startupů v Americe, který potom jako ta bublina praskla. Uh, takže asi, asi takto, zdálo se mi to fascinující, bylo to něco, co lidi neznali a to mě baví do teďka vlastně. A ty jsi uh, vytvořil vlastně svůj první e-shop, uh, ty jsi k tomu měl vzdělání, a nebo jakým způsobem jsi k tomu přišel? Ne, ke všemu vzdělání, které teď nějakým způsobem v životě používám, tak jsem si musel přijít jako tvrdou cestou a s tím, že jsem to zkoušel, a nebo jsem se někde vzdělával na internetu, hledal jsem nějaké kurzy, zkoušel jsem veškeré náhody a v té době ještě ani moc vzdělání o tom, jako jak vůbec se chovat na internetu, jak dělat marketing, jak formálně nebylo. Doteďka to není úplně jako ono v nějakých uh, institucích, takže ty kurzy jsem čerpal především od nějakých uh, soukromých firem, někoho, kdo už něco měl nějakou zkušenost za sebou. A jak to fungovalo v praxi? Kolikrát vlastně, to asi, když si nastavil nějakou věc, tak asi pravděpodobně úplně nefungovala hned na poprví. Jak jsi se s tím jako vypořádával, nebo jak to probíhalo? Strávil jsem u počítače hodně času. Jo. Ten první rok jsem vlastně šel na trénink, pak do školy, pak na trénink, pak jsem přišel domů a do 10 do 11 jsem seděl u počítače. A, a, zkoušel jsem, no, zkoušel jsem všechno možné, takže jsem celý e-shop nastavil, tam bylo třeba 400-500 produktů, tak jsem všechny nějakým způsobem popsal, pak jsem o dva pozici později zjistil, že jsem to popsal úplně blbě, tak jsem zase sednul znovu a všechno jsem dělal ručně. V té době mi napadlo, že by se to něco automatizovat, možná, že to ani nešlo. že všechno jsem ručně klikal, cvakal, obrázky měnil, nastavoval a no, bylo to trpělivostí, i když já nejsem trpělivý, tak jsem musel, musel tady toto dělat, no. všechno ručně. V té době ale zase nebylo tolik lidí na internetu, ne? Tak v čem to bylo jednoduchý? Protože zase, zase ten okruh zákazníků byl menší? To asi jo, okruh zákazníků byl menší, ale na druhou stranu opravdu, když už někdo, někdo hledal v té době ten je můj produkt, a, tak jsem tam byl de facto sám, no. A teď ještě, když se vrátíme k tomu sportu, protože hm. v ten moment si třeba ještě měl ty ambice a, se živit sportem. Hm. A, tak co to změnilo? To ještě úplně nic. změnilo to spíše zranění, které bylo o chvíli později a to změnilo asi jako můj přístup k životu, k tomu, k těm mým ambicím a možná i to, že vlastně jsem nebyl tak dobrý, musím si možná nalít jako čistého vína, že i když jsem se dostal vlastně, prošel jsem se jako mládežnickou akademii Baníkostrava, tak pak jsem se dostal do, do který v té době hrál druhou ligu, díky štěstí, protože z baníku mě nechtěli, poslali mě do Fulneku, tam jsem hrál v Dorosu, tam jsme vytáhli pak do Ačka a postupně vlastně Fulnek spadnul do třetí ligy. Mě to de facto už tolik nešlo, když jsem hrával, a pak jsem se zranil koleno a ta vůle asi vrátit se zpátky a ještě na sebe zamachat, abych se dostal do první ligy v Česku, tak mě chyběla a možná, i tím, že jsem viděl, že jsou jiné cesty, jakým způsobem můžu fungovat, živit se a, a to podnikání mi vlastně začalo bavit. A od té doby osobně říkám, že jsem hlavně podnikatel, protože mi baví tvořit, tvořit různé projekty. Ale ty jsi, ty jsi, i přesto potom ještě se vlastně živil nebo generoval si nějaký příjem <laughs> díky fotbalu, tím, že jsi jezdil do Rakouska. Měl jsem obrovské štěstí. Já si myslím, že celkově v životě mám štěstí na to, na zázemí, z kterého jsem pocházel a pak Vždycky nějaké kontakty. A, a díky vlastně kamarádovi, který hrál v Rakousku, tak jsem se seznámil s jedním chlapíkem, dá se říct manažerem, který mě tam dohodil, tím, že jsem měl v tabulce oškrtnout, že jsem hrál druhou ligu, pak třetí tady v Česku, pak spolu roku divizi nebo rok divizi, jo, tak se to tam zdálo dobrý, tak jsem šel a vlastně začal jsem hrát v útoku z ničeho nic. Já jsem celý život hrál <laughs> defenzivního hráče. No. A bylo to to nejvíc, co jsem udělal a v Rakousku jsem strávil vlastně řád 9 let. No, byla to skvělá zkušenost. Ale ty jsi u toho podnikal? Podnikal, že tam nebylo potřeba jezdit na tréninky, takže to celé krásně skloubilo. A já jsem v té době ještě právě začal studovat vysokou školu. Těch bylo teda několik. <laughs> Nedokončil jsem ani jednu, musím se přiznat. Hambami chtěl bych možná teď zpětně, ale přinesl jsem to spoustu kontaktů a díky tému, tomu, že jsem studoval vysokou školu, tak jsem vlastně mohl být i mezi Mezinárodní studentské organizace, což. Byla jo. fantastická zkušenost. A ty jsi dostal vlastně i do vedení. Uh, a, a co ti to vlastně všechno přineslo? Uh, všechno ty brňá. Já jsem vlastně měl to štěstí, že jsem uh, tam měl fantastické lidi kolem sebe. Začal jsem v na pobočce. Pro ty, kteří Ajcegu možná neznají, tak jako jenom přiblížíme Je to organizace, která funguje ve více než 130 000 zemích na světě. Je tam součástí snad přes 20-30 tisíc lidí, studentů vysokých škol uh, a v Česku nás bylo okolo 350 a konají se vzdělávací konference, de facto furt, přišlo je to furt, na kterých se člověk vzdělává velmi intenzivně, pak po večerech velmi intenzivně networkuje, když si tak řeknu, upiva třeba. A já jsem se vlastně prokousal zespoň, že jsem začal prodávat, právě když jsem opravdu musel volat na firmy, musel jsem chodit na schůzky, což mě bavilo, že jsem asi ambiciozní, a pak jsem dostal příležitost být součástí organizace událostí pro 1500 lidí, byl to jeden z největších, řekl bych, nejlepších veletrhů v České republice pro studenty zaměřen, Kerry Days, kde jsme to byli v hotelu Korinty a luxusní prostory, obrovské firmy tam byly. No a nakonec jsem to po pár letech vedl tady tento projekt a dostal jsem se k tomu, že jsem byl součástí Národního vedení a jsem, kde jsme vedli těch 300, 350 lidí a já jsem byl na starosti největší obchodní partner jako Čes, O2, Coca-Cola, a komerční banka. A tam jsem zjišťoval, jaké to je vlastně dělat velký biznis. A to mi dalo strašně moc zkušeností. A je něco třeba opravdu konkrétního, na co si vzpomínáš i teď, nebo z čeho třeba teď vycházíš i v dnešní době? Stoprocentně. Řekl to třeba ke své svatbě. Viděl jsem, že ji dokážu, protože byl problém s COVIDem, jsem před rokem jsem se bral a svoji svojí tchýdí jsem vlastně řekl, ať je v klidu, bo pár měsíců do svatby nevěděl se, co bude. Já jsem říkal, že svatbu dokážu zorganizovat i za týden a to tam jsem čerpal teda ze zkušeností z Days, kdy se týden předtím události, která byla vlastně třídenní nebo dvoudenní, tak se to vypadalo, že, že to bude katastrofa. A nakonec tam bylo 15 lidí, 20 obrovských firm a, a, bylo to úžasné. Tak to jsem, se, to jsem se teda naučil, že organizovat asi už umím věci a to především ne sám, ale že člověk, když má správné lidi kolem sebe, tak, tak to jsem se jako naučil vážit se lidí, hodně lidí. A od té doby vlastně už nikdy nepracuji a sám, a ještě něco třeba, když jsi jednal s těma biznisovými partnery, tak je něco, hmm. co si, čeho jsi všímal, uh, vlastně co je jako důležitý v rámci toho biznesu, co jsi potom přenesl, když jste dělali Creative Handles? Myslím si, že být fair, být fair uh, a je jedno, kdo na druhé straně sedí. Jestli to je generální ředitel, nebo jestli to je HR ředitel, jestli to je HR manažer, nebo asi je jenom člověk, který vlastně s něčím pomáhá, tak být fair ke všem lidem, protože on se to vrátí a musím říct, že teda funguje to už, už, dlouhou dobu a jsem za to rád. A zároveň si myslím, že přehnaná pokora člověku, který jako je na, té nejvyšší pozici, tak je možná až na škodu, že, protože pořád jsme si vždycky rovni. Když o něčem jednáme, tak si věřit, že tu přijám hodnotu pro toho člověka mám, což jsem po svém času asi začalo vyplácet, že ti lidi pak viděli tu přijám hodnotu v nás a přitom v neziskové organizaci jsme v tenkrát byli a byli za to platit, protože jsme s nimi jednali jako opravdu s, s rovným partnerem a snažili jsme se podle toho taky všechno doručit. Takže nebáce, se, i když ten člověk má velkou vizitku před sebou. A jaká teda byla cesta až k dnešnímu Creative Handles? No, uh, já jsem pořád, když jsem byl v té studentské organizaci, tak jsem pořád vedl vlastně svůj vlastní e-shop. Uh, ten fungoval poměrně dobře. A jak jsem chodil po kurzech, tak jsem měl štěstí, že jsem vlastně šel na nějaký kurz coachingu, kde jsem narazil na skvělého člověka Ivana Černorského, který byl v té době vlastně vedoucím toho kurzu a do teďka ty kurzy dělá teda mimochodem. A... bavili jsme se na obědě, co dělám. Zeptal jsem, jestli, nechci, jestli mu nechci taky pomoct s tím jeho jako onlinem, že ví, že to není dobrý. Nevím, to byl rok 2010 11 A v tu, chvíli, v tu chvíli jsem teda mu pomohl a tímto se stal vlastně mým prvním klientem, partnerem, do teďka je to můj obchodní partner. A postupně se jako lidi začali všímat, že někomu jsem tam pomůžu. tak jsem začal pomáhat s marketingem, potom s věcmi okolo vlastně e-shopu, okolo webů A nakonec přece jenom veškerá ta činnost vychází z toho obchodního nástroje, což je web, což je ten základ, nebo aplikace, což je základ. A potom ty marketingové aktivity se na to nabalujou. Takže čím dál tím jsme šli hlouběji, hlouběji až k tomu, co děláme teď, že snažíme tvořit skvělé prodejní weby a nebo funkční aplikace na které se potom ten marketing dá nabalit. A vy jste byli z začátku uh, sami? Byl jsi úplně sám, anebo se, se současnou manželkou? Byl jsem, byl jsem úplně sám. Uh, byl jsem vlastně freelancer. No. Ale jak jsem říkal, že v ISEC jsem se naučil, že s lidmi ty věci jdou lépe a že člověk se může jako spolehnout, tak to mnohem lepší, tak jsem nechtěl pokračovat vlastně jako freelancer a založil jsem, založil jsem firmu, uh, kterou jsem chtěl jako budovat spíše značku. No, z startu jsme byli pořád takové uskupení, jako neforemné, a což nás možná dovedlo i k tomu, že teď fungujeme pořád všichni remote, to znamená jako vzdáleně, a, a zjistil že to obrovské výhody a jsou to s mojí osobní vizí s obrhodnotama a tak dále. No. Jak, jak, jsi získal třeba prvního spolupracovníka? Na, jindze, na rád. Měl, to být, měl to být tester, potřeboval jsem testovat ještě e-shop, takže to byl člověk, který, uh, který, se, který testoval můj první e-shop, Zjistil jsem, že jsou že my programovat, že mi kódovat, že by mi byl schopen pomoci s klienty. Tak jsme začali ještě postupně, když byla zažá firma, tak už jsme tak spolu skooperovali. No a teď je to člověk, s kterým kooperuju nejdéle, Marcel Milíček, a ten je náš, teď, to, teď, už skvělý projektový manažer, protože ví hodně, co naši vývojáři dělají. A je skvělý v tom, jako delegovat mezi nimi práci. A ta důvěra tam je obrovská, protože už je fakt taky hodně, hodně, velká řádka let. Takže k tobě přišel člověk na inzerát a podle čeho si určil, že to je ten jako správný člověk pro tebe? V té době jsem to zkoušel tak různě. Já jsem hrál hodně studenty, uh, jsem byl zvyklý zpracovat se studenty, zdálo se mi to i efektivní, že člověk uh, jim může zaměstnat na nějaké částečné uvazky a funguje to poměrně dobře. A uh, ale myslím si, že to nejdůležitější bylo, že jsme si sedli lidsky a to asi je základ teďkom jakéhokoliv nového, nového člověka, který s náma je, že musí zapadnout ne jako jenom vždycky se mnou, ale především jako vůči jeho hodnotám a to, co vyznávají za hodnoty jako firmy, firma. A což je mimochodem něco, jsem se hodně naučil právě, že v té studentské organizaci, kde lidi pracovali zadarmo, jenom proto, že sdíleli společné hodnoty a společnou vizi, což je husté. A my nemůžeme lidem momentálně nabídnout nejlepší platy v České republice, ani možná v Evropě, tak Taky se snažím tady to inspirovat a myslím, že lidi, kteří jsou s námi, tak se cení i dost těch hodnot, i dost uh, toho, jakou máme vizi, kam jdeme, a že nějakým způsobem toto čerpám z ISEC, že se si uvědomil, že to vlastně je důležité, i když to je věc, která je strašně nehmatatelná. A, a vlastně, co to vlastně znamená, no. A kolik vás teď ne? Teď nás je jedenáct, jako v tom Creative Handles týmu. Plus celkově asi v dalších projektech, jak ještě pořád běží kliky, máme nějaké projekty, kde jsme partnery, kde jsme společníky, tak uh, přibližně bych řekl, že nás je kolem 20. A vy vlastně máte ty spolupracovníky různě po světě? Uh -huh. A jaký jsou teda ty hodnoty, které vás spojují a které drží to, že ta uh, firma funguje jako efektivně a zároveň jako dlouhodobě? Těch hodnot je šest, které se snažíme vštěpovat. Uh, svoboda, to je absolutní základ, že prostě lidé mohou pracovat vlastně kdykoliv, kdekoliv, odkudkoliv. A, a věřím, že takto jsme získali i fantastické lidi, které bychom jinak nezískali. A s tím ale se pojí hodnota číslo dvě, jako je zodpovědnost. Potřeba pokud se bavíme o nějakých termínech, úkolech, deadlinech, tak oni musí být tak zodpovědní, aby to dokázali doručit. A, a nemuseli jsme se s nimi neustále kontrolovat, neustále se s nimi přijít o, o tom, jestli jako to mělo být hotovo, kdo měl zodpovědnost. Jo, prostě máme nějakou, jako každý má svůj zodpovědnost a ještě je zodpovědný třeba za svůj vlastní projekt a tak dále. Otevřená komunikace, na což spousta lidí zapomíná, ale vlastně je to v tom, když se člověk pracuje remote, vzdáleně, tak je to úplně ta nejdůležitější věc, naprosto. Že si nestíháš, musíš dát vědět. Jo? A my vlastně ne, my se nepotkáváme, že bychom šli spolu na oběd, že bychom jako mm. řešili něco takového. Takže ty vztahy se musí budovat jinak, je to hodně složité. A jak tohle třeba řešíte? Tak máme, máme, nefo, máme neformální neformální setkání, jednou za dva týdny, místo to, abychom na firmovém setkání řešili jako výsledky a tak dále, tak tomu říkáme AMA, inspirovali jsme se od, nevím HubSpotu, nebo nějaké jako takové velké firmy, která taky pracuje jako remote, a to prostě Ask Me Anything. Lidé uh, lidi se můžou zeptat úplně kohokoliv na cokoliv, takže tam jako probíhají zajímavé diskuze, úplně na témata, někdy řešíme, teď naposledy jsme třeba řešili uh, výšky našich spolupracovníků, a pak jsme si to udělali soutěž a zjistili jsme, že uh, nás někteří lidi překvapili, protože navzájem jsme se ještě nikdy nepotkali fyzicky. Jo, cílem je udělat nějakou jako velkou konferenci, a, ale to zatím jako neproběhla, tak to bylo velmi zajímavé, že třeba jsme řešili prostě na, na tom, a tak se nějakým způsobem tvoří i bonding, to je jedna z věcí. Tak máme bary systém, buddy program, že vždycky, když přijde někdo nový, tak má k sobě někoho seniornějšího. Jo. Do minulého měsíce jsme to byli pořád já a dva spolumajitele, ale teďkom, teďkom už to jsou i právě jako třeba Marcel a lidi, kteří jsou s náma delší dobu, tak se vlastně starají a jednou za dva týdny se setkávají s těmi lidmi prostě na pokes, tak aby se rozvíjel ten člověk. No, což je absolutně zásadní, abych chápal hodnoty firmy, abych chápal procesy uh, a tak dále. A, a dost času trávím i snahou se tlačit do toho, ať prostě jenom zvednu telefon, vezmu WhatsApp a prostě zavolám a se, jak se máš. Nejde to, to pro mě přirozené, ale vím, že to je klíčové. A pak ten hovor, ale je přirozený, je to, trvá několik deset minut a je to, je to skvělé. A tak to no. Nejdeme bohužel spolu na oběd, no, to nejdeme. A ještě, co tam je, ještě ta další hodnota? Jo, dalšími hodnoty uh, potom je uh, one for all, all for one, to znamená jeden za všechny všichni zajímavé, to prostě když se něco podělá, že jo, tak je třeba někdy zabrat. Uh, zrovna včera kolegyně musela zabrat za jednoho kolegu, který už ne, jako večer vlastně potřeboval doručit projekt, tak jako ještě mákla, což to musím ocenit. A uh, Tam nebude rozumět, když budu mluvit teď jako česky, takže to, to nevadí. A <laughs> uh, potom tam je vlastně karič, což my jako i přesto, že nás je teď 11, tak pořád si myslím, že jsme na začátku a chceme se stát uh, technologickou firmou, nejen v Evropě, ale ideálně celosvětově. A na to jsme se vytyčili za nějakých deseti let, takže chce to odvahu jít a třeba by nás bylo 100 a představit si to už teď, takže to je moje odvaha. Ale pro některé lidi, hlavně programátory, ta odvaha může znamenat jenom to ozvat se my, že mají nějaký problém. Jo, třeba developeri jsou dost často třeba těžší a tak dále. A poslední je Striving for Excellence. A na tom se někdy jako hnotíme, jestli OK, ti lidi dělají max a chcou dělat max a chcou se zlepšovat. Protože pokud máme nějakou vizi, tak oni se potřebují zlepšovat. Nemůžeme zůstat teď, kde jsme. A myslím si to, že za pět let bylo úplně jiné technologie, než známe teď. A jakým způsobem, protože mm... Peloferem třeba má vystavený nějaké hodnoty, uh -huh. a jakým způsobem je vlastně jako m, dostáváš k těm lidem, když je máte, uh -huh. nevidíte se fyzicky a vlastně ti to funguje? Jo, dost často vlastně, jak jsem zmiňoval, že máme jednou za dva týdny ty setkání asi vlastně celofiremní, tak to má na zodpovědnost po každý jiný člověk, to setkání jako takové, uh, tak si vymyslí nějakou jako takový soutěž, úlohu, příběh, story vlastně, která je třeba spojená s některou z hodnot. Uh, nebo se bavíme o tom, jako jestli některé si ti lidi jako mají i v běžném životě, což jako dost často mají, a vlastně vykládají potom jako zajímavé příběhy, jo, co se stalo, co stalo na univerzitě, co se stalo doma s ženou, jo. A, a, vlastně jak to jako funguje, je to strašně zajímavé, že to nejsou hodnoty jenom firmní, ale dost často u těch našich lidí už to jsou hodnoty jako prostě osobní. A proč si myslíš, že ty lidi jako na tyhle ty setkání chodí? Protože hm, ty jim to asi úplně nemůžeš dát jako rozkazem, nebo no. to mají jako, jakým způsobem vlastně, uh, nebo proč si myslíš, že ty lidi tam fakt jako jdou? Já jim dát ani rozkazem, aby pracovali. Hmm. Takže doufám, že chtějí. Ano, přinevším si chtějí vydělat peníze, že jo. <laughs> jako to setkání mají placené, takže jako to je hmm. taky jako v pohodě. Uh, ale když prostě napíšou, Ondra, sorry, uh, dneska nemůžu, jedu se ženou tam, nebo musím něco zařídit, tak je to OK. Jenom, jenom chceme, aby nám to právě v rámci zodpovědnosti dělali vědět trošku dopředu. A de facto nemáme jako početní dovolené, jo, nebo z takového prostě. A takže to znamená, že když jdou na tohleto setkání, tak jo, hmm. to mají normálně um, v nějakým, že si to vyfakturujou? Jo, jo, mají to všechno, všechno to mají placené. Hmm. A u nás se to místní, má máme někdo, kdo fakturuje, někdo je zaměstnaný, takže vlastně, ale všichni prostě vlastně mají ty věci, které pracují, tak mají zaplaceno. Berem to jako důležitou investici ze strany firm, firmy, i když už jsem si představil, že já bude třeba 100, Stokrát jedna hodina, <laughs> tak je to dost yes. a, ale stojí to za to. Otlačíme do toho hlavně žena, která je vlastně jedním ze společníků, která má hodně tady tyto vize a hodnoty zakořeněné a jako vyplácí se to. Myslím, že, že lidi málo kdy odchází po, po tom, co, oni, co už ty hodnoty jsou v nich. A, a dost, jako když už lidi odejdou, tak je to během prvních měsíců, když zjistí, že tyto hodnoty jako. Nebo my, nebo my zjistíme, že ta no, já jako, nerezonuje, no, což mezikulturně je to zajímavé taky řešit, mm. je, to, je to zajímavé. Vážení posluchači, nerada skáču do rozjetého povídání, ale dovolte mi malou vsuvku. Ráda bych vám v krátkosti řekla něco o vizi projektu Sport a podnikání a možnostech, jak ho můžete využít ve svůj prospěch i vy. Naší vizí je poskytnout amatérským i profesionálním sportovcům inspiraci, podporu a vzdělání v podnikání během nebo po skončení své sportovní kariéry. Cílem je propojovat sportovce s podnikateli, sdílením vlastního know-how se inspirovat, vzdělávat a pomáhat si v rozvoji podnikání. Pokud vás toto téma zajímá více, neváhejte navštívit naši webovou stránku sportapodnikání.cz a zaregistrovat se do uzavřené komunity sportovců. Vy, když jste tvořili Creative Handles, mm -hmm. tak jste u toho uh, rok cestovali kolem světa. Proč jste se rozhodli zrovna pro uh, tenhle ten způsob? No, protože jsme byli jenom na akci. Bavili jsme se teda, že uh, bychom mohli vyrazit na cestu kolem světa. A já jsem řekl, tak pojďme, tak vyrazíme příští rok. Ona no, řekla, že jo. No tak, tečka. <laughs> To bylo úplně takhle, jako, že jste se jako rozhodli. V té době mm. vám fungovalo podnikání nebo jak, v mm. jaký fáze jste byli? V fázi dřiny a v podstatě krve a, a jako nebylo to ideální. No. Měl jsem z toho obrovský strach, vyrazil na cestu. Mřáté cesty byly rok, a nebylo to ono. Jo, já jsem vlastně se teprve přesouval, abych pracoval jako, abych podnikal full time, což, což byl rok potom, co jsem skončil s, s, vlastně s studentskou organizací. Moc jsem nevěděl, jakým způsobem se jako vydat, protože já jsem nikdy nebyl zvyklý jako se věnovat jednomu projektu. A uh, bylo to velmi spontánní. Já jsem, tím, že jsem hrál fotbal, tak já jsem si říkal, že až skončí fotbal, že až se něco stane, až se něco stane. Uh, a, nikdy jsem vlastně tak takto na delší dobu. Byli jsme teda s ženou na měsíc na Silance, což se z toho stál teda náš druhý domov během posledních tří let před covidem. A, uh, tak jsem si říkal, OK, tak pojďme to zkusit. A já jsem měl to štěstí, že já už jsem měl docela dobrou pozici v tom rakouském týmu, kde jsem hrával, uh, že oni řekli: OK, tak rok budeme bez tebe a jak přijdeš, tak mě zase vezmou a ještě, ještě mi budou platit. Tak jsem v tu chvíli jako šel prostě se, od sezony k sezóně, takže vlastně jednu sezónu jsem celou jakoby by procestoval. No. no a z čeho, z čeho jste vlastně fungovali celý ten rok? Uh, tak dokázali jsme si vydělat sami na sebe, mm -hmm. jo, to jsme si dokázali vydělat. A to jste dělali jak? v rámci Creative Handles. Jako Creative handles, jako firma dokázala jako vydělat nějaké peníze, anebo my jsme nějaké peníze měli jako našetřeno, tak ty jsme investovali <lík> v průběhu roku, byla i velká jako krize zpomotu na Bali, kdy jsme byli zrovna, uh, samozřejmě hádka, že jo, uh, mezi mnou a partnerkou, když jsme spolu už jako byli jako společníci, když tu chvíli ještě jako nepsaní. Uh, nakonec Kristýna zainvestovala do firmy, měla několik set tisíc a tím pádem jsme jako překonali, překonali krizi pak uh, přišel jeden klient, druhý, třetí a už se to jako rozběhlo. A takže nebyla ta cesta kolem světa, nebyla, takže bychom pracovali uh, čtyři hodiny denně, pondělí až čtvrtek, ale bylo to spíš, že jsme pracovali pondělí až pátek, uh, od osmi do šesti, do sedmi, do osmi, pak jsme si někde prošli, v sobotu jsme cestovali z místa na místo, takže ono to víc bylo o tom, jako žít v té kultuře. Že Jsme měsíc třeba byli na jednom místě tři týdny, a tam, když člověk chodí na snídaně, na obědy, potkává, baví se s, s obyčejnými lidma, tak je to, že vidě fungují. A my se fungovali vlastně jako oni. A v čem jste viděli tu výhodu, nebo co vám to vůbec přinoslo při tom, když jste vymýšleli a budovali Creative Handles takhle při cestě? V tu chvíli jsme v tom jako výhodu úplně vůči v rámci jako té firmy neviděli. Ale přineslo nám to skvělé kontakty, přineslo nám to tři spolupracovníky, nebo v té době dva teda, a právě ze Sri Lanky, kde my jsme na Sri Lance strávili asi rok, rok a půl za, asi z té doby a zase tam chceme jet, jak COVID trošku jako odejde a máme přátelé, jsme pozvali na lanskou svatbu, prostě kamaráda, kterého jsme díky Čechovi poznali vlastně na Sri Lance, takže vlastně mezinárodní přátelé vyřekl a, a vztahy, které jako jsme schopni udržet i přes, to je dva, půl tisíce, tři tisíce kilometrů, ani nevím, a, a to, že jsem poznal jako hodně kultur, a uvědomil jsem si, asi hodně jsem se uvědomil, že v České republice se máme jako úžasně. Ze vším všudy. Ať už, jako, ať už je tady finanční situace jakákoliv, politika jakákoliv, tak řešíme nějaké problémy. A to, co řeší, jaké problémy se řeší v Indii, jaké problémy se řeší ve Vietnamu, ti chudí lidi, jaké problémy se řeší ve Střední Americe, tak to otevřelo oči a vlastně musíme si vážit to, jak to tady máme. A to mi taky ta cesta dala, no. Otevřela mi oči ve spoustě, ve spoustě, směrech. A jak vypadala vlastně uh, ta vaše firma předtím, než jste odjeli a potom, když jste se vrátili? Takže v té době nás bylo, se řekl bych, pět, šest, pět, tak nějak. Um, a vypadalo asi vlastně stejně. Jo, když jsme odjeli, měli jsme to obrovský strach, co se stane, protože nikdo nebyl zvyklý ještě jako mít jenom onlineové sůzky. Jo, my jsme tradiční klienty tady v České v Praze, s kterými jsme se potkávali, protože jsme žili do té doby v Praze. A... Ale oznámili jsme jim to, že tak prostě bude. A k podivu jsme nepřišli o žádného klienta. Uh, možná že to bylo tím, že jsme měli navázané vztahy, tak jsme nepřišli. Až právě co uplynulo vlastně 4-5 měsíců, když jsme byli na tom Bali, kde to jako bylo, bylo horší, uh, tam nás to trochu jako zasáhlo, ale to si nemyslím, že by bylo. Uh... A co se stalo? Ode, odešli, odešli, odešli klienti, uh, dva, kteří byli pro nás důležití, a v tu chvíli jsme prostě. Uh... A nenabrali jsme nové, takto. To se stalo tedy na cestě, tak jako nešel obchod... Jako ne, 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 nevěnovala nevěnovala si si nevěnovali jsme se obchodu, no. Což byla jako největší chyba. Nevěnovali jsme se obchodu, nevěnovali jsme se vlastnímu marketingu uh, a vůbec mi to nedocházelo. Jo. Protože vlastně na to asi nebyla kapacita, doručovali jsme věci, uh, tvořili, jsme, tvořili jsme weby, kampaně a tak dále, ale... A pak jsme se teda jako řešili, kde koupíme nejlevnější letenku, kam poletíme, protože my jsme neměli naplánovanou, co jsme se vždycky viděli jenom ob jednu destinaci. E, sobotu jsme si neodpočali, v neděli vlastně jsme šli něco poznávat, co to šlo. Jo, a na to jsme asi zapomněli. Jo. Takže to bylo, to bylo zajímavé, že to jsme podcenili. já jsem zároveň v té době byl ještě jako byl hodně velký hype Mavimy, Uh, kde vlastně nám během půl roku vlastně narostly, uh, což je pracovní portál, který propuje především maminky porodičovské a pomaterské s firmami, které mají zájem o nějaké part timisty vlastní firmy. Vlastně, že to je skvělá myšlenka, která opravdu vyrostla a my jsme byli mediálně strašně, strašně tady v České republice i uh, se nám dařilo, byli jsme jak na premiéra na nově v hlavních zprávách, byli jsme uh, mediálně hodně podporováni, dokonce i v DVTV a tak dále. A, měli jsme během půl roku snad 15 000 20 tisíc jako uchazeček v rámci, v rámci toho, tak by to bralo hodně pozornosti. A myslím si, že to bude raketa, že to poletí jako mnohem dál. A právě ta moje nepozornost si myslím, že nastála, protože jsme byli jako v Creative Handles pár měsíců jako v krizi. A jak to třeba, jak se tady z toho jako poučil a co, co třeba teď, na co se třeba zaměřuješ v rámci Creative Handles, aby to fungovalo? Jo, je to je důležité jako kolem sebe, jak eh, řekl, tvořit jako auru toho experta. Snažíme se tvořit vzdělávací a edukativní články eh, pro normální podnikatele eh, a přibližovat jim ten svět eh, vývojářů, eh, který může být hodně vzdálený, nehmotný. Eh, takže to děláme neustále a beru to jako součást marketingu. Eh, a s jsme nabrali teda i slečnu, která by se měla zaměřit na obchod, aby se nám tady to nestalo. A vlastně bereme to jako důležitou součást, že už nepodceňujeme to, že kdyby nám nějaký klient vypadl a my i chceme růst, tak jsme se teď dostali do takové fáze, že jsme v docela v dobré fázi, a chceme právě vyrůst, aby nás na konci, na konci roku bylo 17, což je výzva. Především z tomu ukočítovat to, aby tam těch šest lidí, kteří přibědou do toho core, je to handles, sdělili podobné hodnoty. A co je, co je, ta tvoje úloha vlastně v té vaší firmě? Asi přináší nápad, já jsem startovač, takže dost často jsem i u klientských projektů, jako ten, který to startuje, který jako tvoří myšlenku, baví se s nimi o biznise, protože jako podnikatel si myslím, že dokážu chápat uh, tu druhou stranu poměrně dobře. A dívám se na ty problémy spojené s vývojem, s marketingem, s obchodem, s cenotvorbou, s business procesy, jako, jako holisticky. Já totiž nejsem expert, nejsem specialista na jednu konkrétní věc, ale ve spoustě věcí jsem nadprůměrný, jo? ať už se to jedná právě o UX, což je user experience, jak uživatel fungují, což je business, obchod, uh, a tady tyto věci, protože se dokážu jako dostat do té druhé strany, jo? chápat, jak přemýšlí, přemýšlí ta druhá strana, ať už zákazník, klient, uživatel. tak to pak spoju a dávám to nějak dohromady jako koncepčně a potom právě už mám jako společně na, to, na tu realizaci, co přesouvá na, na projektového manažera, a na tým. Takže jako moje role je dodávat původní myšlenky a formovat koncepty do nějakých realistických obrazců, v případě tvořit skeče, malovat obrázky, malovat to, jak budou aplikace vypadat. Tam už to končí a předám to web webdesignerovi. A ty, jak jsi říkal, že se dokážeš vlastně jako dostat na tu druhou stranu, hmm. tak je to nějaká dovednost, kterou se naučil, získal si nebo uh, je to věc, kterou máš pocit, že jako máš v, od jak živa? Myslím si, že v tom mám určitý dar, uh, kterým jsem ale nevěděl, že dar asi ještě pár let zpátky, tak, uh, dokud jsem nevěděl ten Talk, od jedné paní, která právě mluvila o lidech, jako jsem já, že Uh, mě něco rychle přestane bavit, jo, ale když mě něco baví, tak já prostě půl roku do toho šlapu, jako extrémně moc, jdu do hloubky, zajímá se o to jako strašně moc, a tím pádem se dostanu nějakou, jako paletové pravidle, vím 80 o tom, co tam je, vím, jak se to má nastavit, co a jak, uh, ale už jako to dotáhnout a stát se specialista v té oblasti mě nebaví, jo, takže to je jako souvisí s mojí povahou, že to tak je. A dokázal jsem si myslím jako v poslední době stoužil jako silnou stránku a Neřeším to a vím, že potřebuji toho specialistu, potřebuji člověka, který to nastaví, potřebuji toho vývojáře, který to nastaví, ale jsem schopen se s ním bavit o těch věcech, dát mu podněty a vést nějakou konstruktivní diskuzi jako napříč těmi specialisty, což, což je dobrý. A kde bereš uh, tu inspiraci nebo kde se inspiruješ? Um, odkud ti přicházejí ty nápady? Jako máš to tak, že prostě jdeš, vidíš tady nějakou drobnost a z toho ti vyskočí nějaký nápad, anebo to máš uh, úplně jinak? Myslím, že jsme přirozeně zvídaví. Mm -hmm. Jo? Když to jako přeženu, tak jsme přišli teď tady do studia, jsem si, jak to studium může biznisově fungovat. Jo a pořád se tážu na to, jak ten biznis může fungovat. Když jdu někde, vidím nějakou síť, vidím trafiku, vidím celkově, tak to propočítávám. Jo, vidím, že Slack a různé technologické platformy nějakým způsobem fungují, jak fungují, tam mi to zajímá. Jo. Prostě jsem jako tak přirozeně zvídavý a snažím se jako si představit, vlastně, jak to vybudovali, jak to funguje, uh, proč ta cena je taková, jaká je, jo? proč je to zrovna tolik a tolik dolarů. A zajímal jsem se i o jako psychologii, právě prodejů. Uh, jak drahé je zdarma, Mě hodně otevřelo oči od Dana Arialiho, že vlastně to, co si někdo myslí, a fakticky si říká, to tak je, protože to čísla ukazují, tak to vlastně v chování uživatele nic neznamená, že uh, tady něco stojí 10 a něco stojí 9,90 a čo, lidi si říkají, to přece je jedno, to je zase stejná cena. No, ale to, když to pak postavíte vedle sebe nebo to někde dáte, tak za 10 to bude koupovat o 50% méně lidí třeba. No, takže to, podvěd, to, mě, to, mě, hodně zajímá, jako psychologie člověka uh, v tady tomto jako obchodním pojetí mě dost zajímá. A nebo taky jako, to pak, jako když to vezme člověk na ten web nebo na aplikaci, tak prostě když tam je tlačítko, tak lidi na to prostě víckrát kliknou, než kdyby tam bylo jenom textové políčko, tady máte si kliknout. Jo? A když napíšete člověku, uh, zavolej nám, tak více lidí zavolá, než když tam nebude, a bude tam jenom kontakt. Prostě jednoduché věci, které uh, se dají změřit, když už jsou zrealizovatele. No a pak jako už to, jako to mě baví, prostě tady tyto věci řešit, protože vím, že to že tomu biznesu a těm aplikacím a webům prostě přinášet více. A to mě fascinuje, no. takže jako, to mě hodně baví. A zajímat se o to, prostě, jestli tak opravdu je a proč to tak je, a kdy to tak je a na jakého zákazníka to funguje. Takže jsem zvídavý asi přirozeně a snažím se ty otázky pak i odpovídat si sám a hledat, hledat odpovědi na otázky. Já, mně přijde i super to, že ty jsi vlastně členem ve sporta podnikání a pomáháš tam ostatním s webama a ty tvoje postřehy jsou vlastně vždycky tak jako strašně jednoduchý, ale uh, pro nás jako ne-IT ne odborníky úplně jednoduše uchopitelný. Mm -hmm. Takže právě si dokážu docela, právě proto mě zajímá, jak vlastně, kde tyhle ty věci bereš, kde, když se na to podíváš, tak hned víš, co máš vlastně udělat, hned řekneš, to, tady musí být tlačítko, protože na to nikdo jinak neklikne. Tak to mě právě zajímalo vlastně, co je ta, ta inspirace, nebo jestli to opravdu člověk jako jenom koukne a už to vidí. Tak ten obor, jako zrovna mě zajímá, je to obor jako UX, User Experience. V České republice jsem byl hodně inspirován už kdysi při tom prvním e-shopu jako Honzou Kvasničkou, což byl velký dříč a pořád ho beru jako, nej, jako největší experta tady v Česku, který hodně i poukazoval právě, jak některé velké weby, e-shopy dělají změny a ukazoval si, srovnával, co jako funguje lépe nebo ne, tak od takových lidí a pak to mi ve světě snažím koukat. Já nemám vytypovaného jako jednoho člověka, jenom jako Honza mi zrovna utkvěl, protože dovolím si tvrdit, že to je známý, s kterým jsme se jako několikrát potkali, pokecali a je to si velký sympatiák. A byl jsem i na jeho jako kurzech, samozřejmě jako snažím se jako pořád vzdělávat a pak tak různě si po světě, po internetu člověk už může dostat se ke spoustě kurzům a jsem selektivní hodně v tomto, co si z nějakého kurzu odnesu. jo, Ale zajímá mě právě na základě dát, jestli... Žijete teď poslední dobou jako v mobily, se fotřeší mobily. A na mobilu buď to má takový hamburger, to jsou jako ty tři čárečky, a nebo můžete mít hamburger a potom napsanete menu. Tak mě zajímá třeba případová studie, kde tam měl Booking nebo Airbnb nebo někdo a prostě měli dokázáno, že tam je napsáno menu, tak opravdu více lidí na to klikne, mm -hmm. než když tam byly jenom ty tři čárečky, protože prostě starší lidi pořád, než je v té době, což bylo několik let zpátky, jako neměl potuchy o tom, co to je. A, a pak je otázka pro ten biznis, jestli chceme, aby lidi na to klikali, nebo chceme, aby lidi klikali na něco jiného. A takové otázky si kladu a snažím se jako na to odpovídat a podle toho skládat vlastně ty, ty aplikace a tak. A podle čeho volíš, protože dneska na internetu je nepřevedné množství hmm. různých kurzů, podle čeho třeba ty volíš to, do čeho dáš čas? Kurzy řekl bych, že opouštím. Uh, a spíše selektivně uh, si procházím nějaké knihy. Um, já jsem se když se byl rychlečtením, takže jako, když otevřu knížku, tak si mám nějaký cíl, když, to, když, ten cíl mám, tak už knížku zavírám, jo? že neprocházím celou a než všechno, to stejně jako je, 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 s tím, uh, myš, jako i s tím vlastně na internetu. A teďko uh, zrovna odebírám uh, teď nevím, to je design, design thinking, něco takového, prostě dva kluci, dělají případovky. Jo, a to mě zajímá. Co jsou reálné data, případovky, jak vlastně třeba teďko měli TikTok, jo, a hodnotili, co bylo dobře, co je dobře na TikToku, co není, a proč. Jo, a to mě, to mě zajímá. Prostě případovky na základě nějakých dat, nebo kde se vyjadřují určití lidé, kteří se věnují tomu oboru a dávají tam své názory. A já si pak ten názor můžu vyhodnotit, a to jestli je odborník nebo ne, tak to už si jako posoudím, posoudím já sám, protože uh, můj názor v této oblasti je poměrně silný. Uh, už si věřím za tu dobu, co, co bylo. A, ale chci to pořád formovat, protože za rok, dva, tři můj obor bude zase úplně někde jinde. Jo, hodinky, jo, co všechno se bude dát dělat na hodinkách, co tam dělá na hodinkách. Jo, a teď jako aplikace musí fungovat že, na hodinkách. Co když více lidí přestane, už nebude ani mobil, jo, už lidi nebudou chodit na mobil, už na hodinky. Takže to mě, to mě prostě fascinuje no, a tak to zkoumám a je to součást mé jako práce, ale i volné, volné chvíle, kdy to řeším. A ty jsi říkal, že chcete vyrůst na 17 lidí mm -hmm. a, a že máte ambice i v rámci celosvětového celosvětov, mm -hmm. uplatnění, v rámci deseti let. Mm -hmm. máš, nějaký konkrétní krok, máš nějaký konkrétní kroky, jak toho vlastně dosáhnete? Jeden už jsme si tak měníme, je to zaměření vlastně na klienty a partnery. Rádi spolupracujeme vlastně se startupy, i když to jsou startupy. Možná jsou existující firmy, které chtějí tvořit nový produkt, který by měl třeba velký potenciál což momentálně teď máme štěstí, že máme dva takové velmi zajímavé klienty, s kterými chceme toto posouvat, protože věříme, že pomoci, když my jim pomůžeme, tak se jim někam budeme posouvat poměrně rychle dopředu. A, a potom my jsme součástí ještě i produktů, nebo zase startupů, které, které, chtěli naši pomoc a třeba si to nemohli dovolit, nebo my jsme v tom viděli ještě něco víc, a, tak věříme, že vlastně se z toho stanou globální, globální produkty. Třeba teď momentálně řešíme Teachwise, Uh, tečka .app, což je uh, platforma pro učitele, aby si jim lépe organizovali hodiny, uh, materiály, aby měli veškerou svou historii. A je to pro učitele angličtiny, no. takže tam děláme celosvětový marketing a to může být jako velmi zajímavé. Takže jako chceme uh, pomáhat našim klientům tak, ať jsou globální, co pak tvořit jako globální produkty s nimi. A, a sami sami se koukáme, jestli budeme jenom čistě jako dodavatel. Uh, protože já nikdy nejsem dodavatel, což je můj problém. Jo? Mm -hmm. Já jsem vždycky jako tam s nima, uh, tak proto se proto inklinuju k tomu, abychom jako třeba stávali jako partnery v nějakém biznesu, nebo s nějakou provizí, nebo případně jako stát společníkem někde něco zafinancovat. Uh, protože to mi říkala hlavně žena, že vždycky tomu dávám prostě až moc, že si žiju s tím projektem a chtěl bych proto to nejlepší, jo? ale pořád přeci jenom oni pak mají jako třeba i vlastní hlavu a já musím ustoupit, i když vím, že prostě pro ten biznis by něco bylo lepší, jo, což mě drása, ale pak už mám takovou tendenci jako přesvědčovat toho člověka, jo, i přestože že třeba na základě by toho lepší. A já hodně s těma projektama žiju, no, takže to tak je a... a... a ne, potom, a jak to potom neseš, když vlastně uh, tam vidíš úplně jasně ten směr a ten partner vlastně to vnímá jinak, tak jak je tohle pro tebe... Um, náročný, Uh, myslím si, že ty hlavní niance jako si sjednotíme. že se nestává, že by jako to bylo úplně, úplně jinak. co se týče těch hlavních niancí, teda hlavních jako, z hlavního směru. Pak jsou to jako drobné niance, že má na něco jiný názor, jinou expertízu uh, a přece jenom on zná ten biznis lépe než já. když se snažím vždycky, jako, jak jsem říkal, že by ty biznisy prostě zajímají, tak se snažím pochopit, jak to funguje a tak dále. Uh, tak on má jako potom, je to jeho, to jeho volba. Nebo třeba zná ten biznis, business, business lépe uh, a, je to jeho biznis, no. A jak se ještě, protože je to poměrně časově náročný, si myslím tady e, ta činnost, e, nebo jak to máš vlastně organizačně? Teď e, ještě vím, že vlastně nedávno se rozšířila vaše rodina <laughs> od dalšího prcka, tak, e, tak jak vlastně jako organizuješ? Těžce, e, tím, že já nejsem úplně jako nejvystrukturovaný člověk na světě, takže snažím se mít dopolední čas spíše pro, tvorbu, tvor, už v kalendáři tvorbu jako tři hodiny pro nějakou, řekl bych, konstruktivní práci, protože mm -hmm. vím, že můj silný čas je právě to dopoledne. A pak oběd, pak mám útlum, takže tam jako nějaké jako drobné věci, věci od počítače, jako co nevžadují velkou pozornost. A pak od později trošku schůzky, nebo ty schůzky ještě před tím mým časem. A, ale je to těžké. Jo, ale na druhou stranu vlastně mám svého kouče, nebo. Uh, trénera, mentora, uh, psychologa vlastně, řešíme vlastně úplně všechno s tím člověkem a je to něco, co mi pomáhá vlastně se vždycky dostat zpátky na ten track, jo, taky vlastně kterému produktu se věnovat, projektu se věnovat a tak dále a je to naprosto skvělé, jo, to mm -hmm. si myslím, že, že je super, uh, takže vždycky se tak nějak vracím zpátky. Jo. A pak ujedu, ale ne, nekladu na sebe velké, jako, že bych si nadával za to, že nedržím ten svůj harmonogram, mm -hmm. prostě nedržím takový jsem já a, a jenom se snažím tam jít trošku jako naproti. No. A když bys měl vypíchnout třeba jednu uh, nějakou věc, nebo já nevím, něco, co považuješ za nejdůležitější pro proto, abyste se opravdu dostali jako na ten globální trh? To je něco, co teďka řeším. Mm -hmm. Zrovna včera jsem měl jako právě diskuzi s, s koučem na toto téma, jak uh, vytvářet a uh, budovat velmi úspěšnou firmu. Mm. Já jsem přesvědčen, že to je v lidech. Jo, že to je v lidech a se mnou to bude vždycky o lidech. Uh, takže vybírat jako ty nejlepší lidi, kteří jsou uh, ochotní za, jako zapadnout do té firmy a díky nim vyrostem. Jo, myslím si, že nevyrostou díky sám sobě. Uh, a pak je to o tom, jestli jako jsou důležité procesy, nebo jestli uh, důležitý důležité prostě se nebát a mít tu odvahu a prostě oslovovat velké, velké klienty, anebo naopak jako se zaměřit právě na startupové projekty. Uh, to jako ještě není jasné, je to právě teď jako je otázka na stole, protože vlastně ten cíl na ten 10 let jsme si dali vlastně letos zimě, co to jako vychází, abychom tak jako měli. A my jsme to přibrali i třetího společníka Vojtu Petruse, což vnímám jako geniálního člověka, protože uh, to je vývojář, který pracuje tady v České se po jednu, ještě stále, protože nemůžu si dovolit si ho jako zaplatit, uh, pracuje pro jednu z největších společností tady a on dokáže se biznisové a to mi dává důvěru, že jako my i dobře potáhneme ten jako developerský tým jako skvěle. má roli vlastně CTO v naší firmě. Uh, to byla skvělá posila na té cestě. Takže asi máme tam Vojtu, uh, moje žena má na starosti obchod, uh, já mám na starosti tady to vymýšlení těch nápadů a vlastně těch věcí. A společně si musíme vytvořit opravdu skvělý tým, jako v těch lidech, které máme teď ve firmě, aby se vytvořil skvělý základ. A pak si to jako ti ostatní, co přijdu, tak aby to nás jako houby. No, oni to musí nasakovat skoro přirozeně. A, a, já budu asi ten, který bude furt kopat. Jsme málo. To já už říkám teď, včera právě taky, když s tím mým koučem držím. pomalu, ne, pomalu. Ale musíme najít tu cestu vlastně nějak a nějak kontinuálně pokračovat. No. Ondru, moc díky a ať se stanete globální firmou. Moc vám držím palce. Já děkuji za pozvání a držím palce sport a podnikání, protože si myslím, že to je skvělá věc. A pokud jste sportovec, kdokoliv, nevím, na tak teď vám kouknout, tak, doporučuji se připojit. Je to skvělá komunita inspirujících lidí. Děkuji. Vážení posluchači, ještě neodcházejte. Chci vás požádat o malou laskavost. Pokud se vám naše rozhovory a témata líbí a máte okolo sebe lidi, které by to mohlo zajímat, nazdílejte tuto nebo další epizody svým přátelům, dejte like a zajistěte si pravidelný odběr tohoto podcastu. Máte nápad na zlepšení? Chtěli byste v příští epizodě slyšet někoho, kdo vás zajímá a inspiruje? napište nám na e-mail hankazavináčsportapodnikání.cz Mějte se krásně a nezapomeňte, že sport a podnikání patří k sobě.